Vítejte na kanálu Numeroguru na YouTube. V dnešním videu prozkoumáme význam rodného čísla 1, také známého jako driver, basic nebo psychic number v numerologii. Než začneme, pokud máte problém najít toto video ve svém preferovaném jazyce, zkontrolujte prosím popis níže pro odkaz na video rodné číslo 1 ve vašem jazyce. V tomto videu se budeme zabývat jedinečnými rysy lidí s číslem 1, navrhneme ideální kariérní cesty a odhalíme vaše šťastná čísla a příznivé barvy. Také pokryjeme čísla, která jsou s vámi nejvíce kompatibilní pro přátelství, obchodní partnerství nebo manželství, abychom vám pomohli vybudovat nejlepší spojení. Tak pojďme začít. V numerologii je rodné číslo 1 přiděleno lidem narozeným 1., 10., 19. nebo 28. dne jakéhokoliv měsíce. Například, někdo narozený 1. má číslo 1. Pokud se člověk narodí 10., sečtete 1 a 0, což dává 1. U těch, kteří se narodili 19., sečtete 1 a 9, abyste dostali 10, a pak sečtete 1 a 0, což také dává 1. Stejně tak, pokud se někdo narodí 28., sečtete 2 a 8, což dává 10, a 1 plus 0 se rovná 1. Ačkoliv každý narozený v těchto dnech sdílí vlastnosti čísla 1, mají různé osobnostní rysy na základě svého konkrétního data narození. Například ti, kteří se narodili 1., budou mít jiné charakteristiky ve srovnání s těmi, kteří se narodili 10., 19. nebo 28. Na konci videa prozkoumáme tyto rozdíly, takže nezapomeňte sledovat. V numerologii je číslo 1 spojeno se sluncem, které symbolizuje vedení a energii. Stejně jako slunce osvětluje svět, lidé s rodným číslem 1 sdílejí podobné vlastnosti. Jsou štědří a přirozeně poskytují svou podporu ostatním. Pokud je přítel v nouzi, ti s driver, basic nebo psychic number 1 budou připraveni pomoci, i v davu. Jsou důvěryhodní a rychle si získávají spolehlivost ostatních. Avšak jednotlivci s rodným číslem 1 mohou být také agresivní a mají tendenci dominovat v konverzacích. Zatímco tato vlastnost jim může pomoci uspět ve své kariéře, může vést k problémům v osobních vztazích. Někdy zaměňují sebeúctu s egem, což způsobuje, že mluví tvrdě, aniž by si to uvědomovali, což může zranit city ostatních. Je pro ně zásadní být si toho vědomi a komunikovat laskavěji. Lidé s tímto rodným číslem si cení své svobody a nesnášejí pocit tlaku. Často se potýkají s nalezením uspokojení ve své práci, protože mají cíl být nejlepší a cítí se naplnění pouze tehdy, když dosáhnou vrcholu. Raději převzali vedení a jsou ochotní riskovat, což je odlišuje a dává jim jedinečnou identitu. V lásce, ti, kteří mají rodné číslo 1, to nemusí mít vždy snadné. Otevřeně vyjadřují své pocity a jsou ochotní bojovat za lásku, ale jejich zaměření na práci může někdy vést k zanedbávání partnerů, což vytváří napětí v jejich vztazích. Zatímco někteří je vidí jako autoritativní nebo dokonce agresivní, je důležité uznat, že mohou být velmi podpůrný a respektující. Lidé s rodným číslem 1 jsou často ochotní riskovat, ať už v životě, nebo jako řidiči, kdy si nevšímají nerovností na cestě. Mají tendenci jít vpřed, aniž by příliš přemýšleli o překážkách. Také mají potíže říct ne a snadno pomáhají těm, kteří to potřebují. Odrazují vlastnosti slunce, slouží jako zdroj podpory a vedení, neustále vracejí zpět prostřednictvím znalostí, pomoci a svých talentů. Lidé s rodným číslem 1 jsou často vnímáni jako stabilní, sebevědomí a vyvážení. Na rozdíl od těch, kteří mohou projevovat hodně energie nebo agrese, mají tendenci zůstávat klidní a vyrovnaní. Jejich stabilita se projevuje v jejich výrazech obličeje a řeči těla, které vyzařují pocit stálosti. Obvykle neprojevují své emoce otevřeně, například jejich úsměvy jsou jemné, spíše než velké a široké. I když se cítí napjatí,
Na jejich tvářích to málo kdy poznáte. Tito jedinci mají silnou přítomnost a když vstoupí do místnosti, lidé si jich obvykle okamžitě všimnou. Jejich sebevědomí se projevuje v tom, jak mluví a jak se chovají, a obecně si udržují vyvážený emocionální stav, prožívají pocity na mírné úrovni. Lidé s rodným číslem 1 jsou známi svými silnými leadership kvalitami. Jejich dopad je tak patrný, že když se někdo nový připojí k firmě jako lídr, ostatní se často diví, jak tuto pozici získal tak rychle. Tato přirozená schopnost vést se projevuje již v raném věku, například když jsou kapitány školního sportovního týmu nebo třídními monitorovými. Inspirovali ostatní k dokončení projektů a úkolů, nejen tím, že dokončí svou vlastní práci, ale také motivací těch kolem sebe. V numerologii představuje Slunce energii. Stejně jako Slunce vychází a zapadá ve stejnou dobu každý den, lidé s rodným číslem 1 tvrdě pracují na dosažení svých cílů důsledně. Jsou oddaní, ochotní vynaložit jak fyzické, tak duševní úsilí a jsou velmi ambiciózní. Tito jedinci přijímají nové příležitosti a výzvy, ukazují silnou vůli, vynikající leadership a skvělé organizační dovednosti. Můžete vidět jejich smysl pro odpovědnost ve všem, co dělají. Lidé s rodným číslem 1 mají silné leadership dovednosti a často se jim daří na pozicích, kde mohou převzít odpovědnost, jako je vedení organizace nebo výkon funkce prezidenta či sekretáře. V armádě mohou dosáhnout hodnosti jako major nebo vyšší. Mnozí jedinci s tímto číslem jsou vynikajícími podnikateli, protože si užívají být svým vlastním šéfem, což vyhovuje jejich nezávislé povaze. Ať už v oblasti vlády, armády nebo policie, obvykle uspějí díky svému vzdělání a leadership kvalitám. Mají také talent na diplomacii a efektivní řešení konfliktů. I když mohou být tyto role naplňující, doporučuji co nejdříve se pustit do vlastního podnikání. Být svým vlastním šéfem vám pomůže vyhnout se frustraci z ovládání vaší práce jinými. Ať už je váš podnikatelský nápad velký nebo malý, udělejte ten krok. Budujte své dovednosti a znalosti a mějte vysoké cíle. S vaším ambicemi a schopností rychle se rozhodovat vás být svým vlastním šéfem dovede k úspěchu v jakémkoliv oboru. Při mluvení o nevýhodách lidí s rodným číslem 1 je důležité zmínit, že mohou být někdy egoističtí a arrogantní. Mají tendenci být tvrdohlaví a mohou působit jako dominující, když se snaží dotáhnout věci do konce. Toto chování může vytvářet tlak na ty, kteří pracují pod nimi, což může působit, jako by se chovali jako král. Je nezbytné, aby tuto tendenci zvládli. Ačkoliv úkoly často dokončují efektivně, mohou zapomínat, že jejich týmoví členové jsou také lidé. Zatímco mají spoustu energie, ostatní nemusí mít stejnou motivaci. Tento rozpor může vést k tomu, že se stávají příliš dominantními a arrogantními, čemuž by se měli vyhnout. Dále mohou působit arrogantně vůči svým nadřízeným a vyžadovat respekt od svého týmu, což vytváří napjatou atmosféru. Často činí rychlá rozhodnutí, aniž by je plně promysleli. Jejich ochota riskovat může vést k impulzivním činům, kterých mohou později litovat. Pokud je vaše rodné číslo 1, jsou pro vás velmi šťastné dny 1, 10, 19 a 28. Nejlepší čísla, se kterými byste se měli spojit, jsou 1, 2, 3, 5 a 9. Budování partnerství s lidmi, jejichž rodná čísla sečtená dávají tato čísla, může být prospěšné. Pokud jde o barvy, odstíny slunce, jako žlutá, oranžová, zlatá a hnědá, jsou považovány za šťastné. Častějším používáním těchto barev můžete přinést pozitivní změny do svého života, přičemž žlutá je zvlášť šťastná. Na druhou stranu, číslo 8 není příznivé pro rodné číslo 1. Buďte opatrní, když řídíte v dnech, které sečtené dávají 8,
například v letech jako 2015 a 2024, které také odpovídají 8. Možná jste si v těchto letech všimli některých neobvyklých událostí. Lidé s rodným číslem 1 mohou čelit některým zdravotním problémům. Je pravděpodobnější, že budou trpět bolestmi hlavy a migrénami, které mohou být velmi nepříjemné. Také mají vyšší riziko srdečních záchvatů, takže je důležité, aby pečovali o své zdraví srdce. Mnoho jedinců s tímto rodným číslem může mít problémy s myopií, což znamená, že mají potíže s viděním věcí daleko. Dále mohou být vystaveni riziku úpalu, zejména v horkém počasí. Problémy týkající se uší, nosu a krku se také mohou objevit. Je důležité, aby se ti s rodným číslem 1 věnovali svému zdraví a v případě potřeby vyhledali lékařskou pomoc. Nejdůležitější radou pro dosažení vašeho plného potenciálu je vyvinout si zvyk dochvilnosti. Stejně jako slunce vychází a zapadá každý den ve stejnou dobu, měli byste se snažit být na čas na všechno, co děláte. Tato disciplína vám může pomoci stát se číslo 1 ve vašem životě. Pamatujte, že vaše rodina a přátelé nemusí vždy rozumět vašim cílům, proto je důležité s nimi komunikovat klidně a trpělivě. Někdy se můžete cítit nepříjemně vůči lidem, kteří nejsou rychlí nebo bystří, ale snažte se změnit tento postoj. Pro ty s rodným číslem 1 je vedení přirozený talent. Příležitosti k vedení přijdou, proto je důležité být na ně připraven, i když se občas cítíte nekompetentní. Vyhýbejte se být bossy, agresivní nebo egoističtí, protože tyto vlastnosti mohou lidi odrazovat. Místo toho se zaměřte na to, abyste byli úctiví a pozitivní. Tato respektující aura vám pomůže rychle získat respekt, zvlášť když jste v roli vůdce. Přijměte svou cestu a úspěch vás bude následovat. Bill Gates, narozen 28. října 1955. Obor, business, entrepreneurship, zakladatel Microsoftu. Úspěch. Bill Gates spoluzaložil Microsoft, který se stal jednou z největších technologických společností na světě. Jeho vizionářské vedení, inovativní myšlení a soutěživý duch, všechny v souladu s vlastnostmi rodného čísla 1, mu pomohly vybudovat technologickou říši. Jeho silný smysl pro individualitu a schopnost vést zepředu z něj učinili globální obchodní ikonu. Indira Gandhi, narozená 19. listopadu 1917. Obor, politika, první žena v úřadu premiéra Indie. Úspěch. Indira Gandhi byla první a dosud jedinou ženou, která zastávala funkci premiéra Indie. Byla známá svým rozhodným vedením a autoritativním stylem, projevila vůdčí vlastnosti rodného čísla 1. Její schopnost přijímat odvážná rozhodnutí, jako je nacionalizace bank a zelená revoluce, ukázala na její silnou a nezávislou osobnost. Zanechala trvalý dopad na indickou politiku. Mukesh Ambani, narozen 19. dubna 1957. Obor, business, předseda Reliance Industries. Úspěch. Mukesh Ambani, jeden z nejbohatších lidí na světě, je předsedou Reliance Industries, konglomerátu, který zahrnuje petrochemii, rafinaci, telekom a retail. Jeho podnikatelský duch, ambice a vedení posunuli Reliance na pozici globálního giganta. Ambaniho schopnost vizualizovat a realizovat rozsáhlé projekty je znakem rodného čísla 1. Elon Musk, narozen 28. června 1971, obor, entrepreneurship, technology. CEO of SpaceX, Tesla, X. Úspěch. Elon Musk je vizionářský lídr, který je známý tím, že revolucionalizoval několik odvětví, včetně elektrických vozidel, průzkumu vesmíru a obnovitelné energie. Jako zakladatel a CEO společností jako SpaceX a Tesla zosobňuje rysy rodného čísla 1, jako je inovativnost a ambice.
Jeho pokrokový přístup a schopnost posouvat hranice z něj učinili jednu z nejvlivnějších osobností v oblasti technologie a podnikání dnes. Sir Ratan Tata, narozen 28. prosince 1937. Oblast, biznis a filantropy, bývalý předseda Tata Group. Úspěch, Sir Ratan Tata, renomovaný podnikatelský lídr a filantrop, vedl Tata Group k celosvětové proslulosti. Pod jeho vizionářským vedením se Tata Group rozšířila na mezinárodní trhy díky klíčovým akvizicím jako Jaguar Land Rover a Corus Steel. Jeho disciplinované vedení, ambice a silné etické hodnoty jsou klasickými rysy rodného čísla 1, které je řízeno sluncem. Tataův závazek k sociální odpovědnosti a filantropii prostřednictvím Tata Trusts dále podtrhuje jeho vedení a humanitární odkaz. Tito slavní jednotlivci jsou dokonalými příklady toho, jak rodné číslo 1 jednotlivci využili své leadership qualities k dosažení pozoruhodného úspěchu. Lidé narození prvního dne v měsíci jsou plní silné energie a disponují vlastnostmi, jako jsou logika, nadšení, nezávislost a analytické dovednosti. Často dávají přednost tomu, aby své emoce skrývali, protože se obávají, že by mohli vypadat slabě. Jako přirození vůdci se projevují nejlépe, když mají příležitosti ukázat své schopnosti. Tito jedinci si užívají, když mohou převzít vedení a řídit ostatní, což je činí ideálními pro role, ve kterých mohou prokázat své dovednosti a rodné číslo. Celkově jejich silné vlastnosti pomáhají dosahovat úspěchu v různých situacích. Lidé narození 10. dne v měsíci jsou známí svou pozitivností, odhodláním a kreativitou. Mají talent na to, aby se propagovali a prezentovali své nápady, což jim usnadňuje navazování kontaktů s ostatními. Tito jedinci dokážou zvládat více úkolů najednou a často potřebují povzbuzení, aby si udělali přestávky a odpočinuli si. Jsou nezávislí, ambiciózní a rodné číslo, což jim pomáhá uspět v jejich cílech. Obvykle si však své pravé pocity nechávají pro sebe a dávají přednost soukromí ohledně svých emocí. Lidé narození 19. dne v měsíci jsou známí svou zodpovědností, idealismem a ambicí. Mají velké sny a tvrdě pracují na jejich dosažení. Jejich emoce však mohou občas zasahovat do rozhodování, což je vede k činům založeným spíše na pocitech než na logice. Tito jedinci jsou všestranní a rádi pracují samostatně, preferují minimální zásahy od ostatních. Jsou také velmi energičtí a často tráví dlouhé hodiny plněním svých úkolů. Celkově jejich odhodlání a silná pracovní etika pomáhají dosáhnout úspěchu v životě. Lidé narození 28. dne v měsíci jsou srdeční a milují svou svobodu. Preferují, aby si sami dělali vlastní rozhodnutí, a nelíbí se jim, když jim někdo říká, co mají dělat. Tito jedinci jsou nejspokojenější, když mají nezávislost k tomu, aby následovali svou vlastní cestu. Rádi mají pod kontrolou svůj život a často vyhledávají situace, kde mohou vyjadřovat svou kreativitu a nápady bez omezení. Jejich laskavá povaha z nich činí pečující přátele a partnery, ale jejich touha po svobodě znamená, že si cení svého osobního prostoru a autonomie. Děkujeme, že jste se podívali na toto video o rodném čísle 1. Doufáme, že jste ho shledali poučným a můžete se ztotožnit s rysy, které byly diskutovány, pokud jste se narodili 1., 10., 19. nebo 28. dne v měsíci. Pokud máte nějaké otázky nebo myšlenky, neváhejte zanechat komentář níže, jsme tu, abychom pomohli. A nezapomeňte dát like, sdílet a subscribe na kanál Numeroguru na YouTube pro více informativních videí o numerologii. To je pro dnešek vše. Setkáme se znovu v dalším videu, kde prozkoumáme rodné číslo 2. Do té doby mějte nádherný den.